Tak pojďte, ono se to pak prolne s tou druhou holkou. Tak se tím nenechte vyvíjet z míry, jo. Na 1.06 se přidává ta Líza. Je to takový snový, úplně bez vlastně, bez emocí. Pojď nejdřív, Hanko, a pak bude Jarka. Bezva. A ty jdeš jenom na dech. Dej tam ten hlas. Jo? Tam je to nějak jinak, viď? To ona říká spolu. Ale pak se vrací zase od sedmičky zpátky k jedničce.